Zdravíčko mládeži, v dalším lore videu věnovaném DC Comics nás čeká úvod do světa Lanternů, kteří by neexistovali bez emocionálního spektra, odkud pramení jejich síla. Každopádně pokud se vám video bude líbit, tak nezapomeňte podpořit tento kanál odběrem, lajkem, sdílením anebo skrz Patreon, kde na vás čeká mnoho exkluzivit. První 3 možnosti vás nic nestojí a hodně tím pomůžete v růstu. Emoční elektromagnetické spektrum je energetické pole, které je poháněno emocemi všech vědomých bytostí. Vědomé bytosti nechtěně vytvořily 7 jedinečných forem energie na základě svých emocí s jedinečnou barvou pro každou emoci. Dříve se věřilo, že Malthusiáni, nejstarší známá rasa, byli první, kdo objevili a využili toto pole, ale ve skutečnosti bylo objeveno Volsumem a jeho matkou z Earth 15 někdy krátce před rokem 3079 našeho letopočtu, kdy byl jejich svět zničen. The Guardians of the Universe a jejich nástupci se nakonec rozhodli využít emoce několika různých barev. Zjistili také, že čím dál je energie od centra spektra, tím větší kontrolu má energie nad nositelem. Podle proroctví v knize Oa se mělo 7 barev emočního spektra, které byly využity 7 různými sbory Lanternů, dostat do válečného konfliktu v eventu War of Light, které vyvrcholilo v eventu The Blackest Night. Každou z těchto základních emocí zastupuje unikátní životní entita, která se těmito emocemi živí. Zelená je barva v centru spektra a představuje vůli. Tato barva má na nositeli nejmenší vliv a může ji ovládat pouze ten, kdo má nezdolnou vůli, která dokáže překonat velký strach. Entita pro tuto emoci je Ion. Byla to tato energie, kterou využili Malthusiané, kterou později zdědili Oané, mužští Malthusiané, kteří se snažili vytvořit uspořádaný vesmír. Po odchodu The Controllers se ti, kteří zůstali na Oa, stali Guardians of the Universe a používali zelené světlo jako zdroj energie pro Green Lantern Corps, organizaci, která bojuje se zlem kdykoliv a kdekoliv, kdy přeroste hrozbu pro celý vesmír. Žlutá je barva blízko centra a představuje strach. Bytost schopná vzbudit v ostatních velký strach je schopná se této moci zmocnit. Žluté světlo nakonec využil Sinestro z Korugaru a Antimonitor z Kvardu, aby vytvořili Sinestro Corps, organizaci, která vnáší do vesmíru pořádek tím, že vštěpuje strach těm, kdo by se vzpíral autoritě. Entita pro tuto emoci je Parallax. Modrá je barva blízko centra a představuje naději. Modré světlo může ovládat bytost, která může přinést naději těm, kteří tu svou ztratili. Modré světlo je nejsilnější ze spektra, ale také je nejobtížnější jej ovládat a porozumět mu. A vyžaduje zelené světlo vůle, aby plně fungovalo. Vyhnaní strážci, Gundhead a Sate byli první, kdo využili modré světlo a vytvořili Blue Lantern Corps. Jednotku, která by pomohla sboru Green Lanternů v jejich nadcházejících zkouškách během War of Light. Modré světlo dokáže vysát žluté světlo, potlačit oranžové a červené a posílit zelené. Entita pro tuto emoci je Adara. Červená je jednou z energií daleko od centra a představuje vztek nebo také hněv. Osoba, která cítí velký vztek, je schopna proniknout do červeného světla.
Ovládání červeného světla však také činí srdce zbytečným a kazí krev nositele. Kromě toho má červené světlo nejhlubší účinek na mysl držitele než ostatní světla a většinu uživatelů mění na zběsilá zvířata. Červené světlo poprvé využil Atricitus z Five Inversions. Pomocí krvavých rituálů vytvořil červené prsteny a baterie, které měl použít jeho sbor Red Lanterns. Entita pro vztek je Butcher. Fialová je další barva nejdále od centra a představuje lásku. Ti, kteří jsou schopni velké lásky, dokonce i ti, kteří ztratili svou lásku nebo byli odmítnuti, jsou schopni ovládat fialové světlo. Entita této emoce je Predátor. Zamaronky, ženští Maltusiáni, považovali odmítnutí emocí mužskými Maltusiány za rouhání a tak opustili Oa. Cestujíc vesmírem našli dvě krystalizovaná těla muže a ženy, kteří se objímali. Mezi nimi byl krystal známý jako Star Sapphire, předmět naplněný fialovým světlem. Zamaronky bohužel i přes nejlepší úmysly, jak šířit lásku vesmírem a ničit nenávist a strach, použili Star Sapphires ke krystalizaci celých světů a uvěznění jejich obyvatel. Horší bylo, že Star Sapphire byl parazit, který přemohl svobodnou vůli hostitelů a přinutil je zaútočit na objekty jejich náklonnosti a zároveň budit intenzivní strach v mužích. Po zjištění, že safíry jsou nestabilní, se Zamaronky pokusili snížit jejich sílu rozdělením a přeměnou krystalů na prsteny a napájecí baterie pro sbor Star Sapphire, organizaci, která šíří a chrání lásku po celém vesmíru. Indigo je barva dále od centra a představuje soucit. Indigo Light může ovládat bytost s velkým soucitem s ostatními bytostmi a která se používá k uzdravování nemocných a zraněných. Soucit však lze člověku přinutit také tak, že se z něj stane otrok, který cítí pouze indigo emoci. Uživatelé tohoto světla jsou schopni absorbovat a využívat světla jiných sborů, jako by byla jejich vlastní, a dokonce se dočasně stát jedním z těchto sborů. Kmen Indigo, jejichž náčelnicí je Indigo 1, tuto moc využil, nejvíce proti své vůli. Entita této emoce je Proselyt. Barva mrtvých a bez emocí. Je to barva Black Lantern Core. Technicky ne barva, ale spíše absence barvy a světla se na samotném spektru z tohoto důvodu neobjevuje, protože emoční spektrum je klasifikace energie založené na světle. Ti mrtví nebo jednou mrtví se mohou stát Black Lanterns. Nekron je stělesněním smrti, něco jako Ion, Parallax a Predátor. V sektoru 666 použil Nekron tělo Antimonitora k vytvoření baterie, zdroje energie Black Lantern Core, síly, která by zničila ostatní sbory v eventu známém jako Blackest Night. Světlo života je to, odkud vzniklo emoční spektrum. Podle Indigo 1 a Guardians of the Universe byla na začátku vesmíru absolutní temnota. V nespecifikované době v historii bylo světlo přivedeno neznámou entitou nebo entitami a po 700 let nebyl vesmír ničím jiným než oslepujícím bílým světlem. Temnota však bojovala proti světlu a nakonec ji rozdělila na 7 barev spektra, která existují dodnes. Ti, kdo ovládají světlo, mají schopnost vzkřísit mrtvé, teleportovat se a mohou vytvářet konstrukce, které mohou potenciálně vydržet déle než ty, která vytváří jiná světla. Energie pochází ze všeho živého a všechno živé z ní. Zatím se zdá, že nositelé prstenů nemají žádnou kontrolu nad samotným prstenem, skrz který vydávají příkazy životní entity. Na rozdíl od jiných prstenů, které musí být nabíjeny z baterie s výjimkou Black Lanterns,
Jsou tyto prsteny automaticky nabíjeny, kdykoliv nositel provádí akci, která tvoří život. To bylo emocionální spektrum a od příště se podíváme na jednotlivé sbory lanternů, kteří čerpají sílu z tohoto spektra. Na vás je, abyste v komentářové sekci rozhodli, který sbor lanternů rozebereme v dalším videu jako první. Každopádně zajistlávají patronům na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube tento kanál už pomalečku nevydělá absolutně nic z této produkce, takže jediný výdělek z této produkce pochází z Patreonu, takže díky všem, kteří podporují naší produkci skrz Patreon. Hodně to pomáhá, hlavně do budoucna, co se týče techniky a softwaru. Jinak, kdybyste měli zájem o podporu, spíš tu formu podpory, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a stačí bohatě $1 měsíčně, což je 20 korun, a budete mít přístup k exkluzivitám, plus budete mít výhody, jako například odznáček v chatu na streamech, videa uvidíte o několik hodin nebo o několik dní před vydáním, no prostě dřív než ostatní, a mnoho dalšího. Jinak dole v popisku videa máte také odkazy na mé sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation účet, kdybyste mě chtěli sledovat, jaký mám progres v některých hrách. A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, like, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím pomůžete tomuhle kanálu. To je vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalšího lore videa nebo nějakého livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.